My se na to víme jenom Já včera in the ocean. Ne, popijím lopoušen. Sedím, piju, koukám na ní. Na ní. Nesám mám to všechno kolem. It's of motion. I'm a banana. Look at this. Look at this. Baby. Oh, baby, baby. I need a girl like you. Nee! Stop it, get some help, please. Stop it. Ladies and gentlemen, we got him. No, God, no. You are the clock that was ticking in my heart. Lidi, možná bychom měli začít natáčet. Ne! To bylo fajn. A já. Tady budeme hádat o tom, co kdo má na koni. Jo! Jo, tak to přesně bude. Cože? Co? On nemá sedlo. Well, I wanna die too. Let's die together. Nás točí jenom pět? Jo. Jo. Tak já ani nevím, že máš hada. No, vidíš? Mačkaš mi hada. Hej, jak nastavím, aby mi to natáčelo? A jo, ty tohle, že jsem kratá. Už mi to Karolina super pije. Sorry, natáčíme. A já, vypadni. Go away from me. Uděláme nádech, jo? Všichni si uděláme nádech. Dobře, to jsme zvládli a teď ten výdych. Okay. Tak jo, hele, babičko, dědo, jo, sestřenice, sestro, všichni se uklidíme. A je, toho jsem se bála. Kamo, jeden tady kašla, jeden tady ječí, jeden si tady sníží. Denisa! A skončilo to tak, jak to minule začalo. Karol se naštvala a začala křičet. Takže já vás vítám u tohoto videa a dneska tady máme Runners and Hunters. Takže dneska si tady máme Runners and Hunters, který budou po strašně, ale strašně dlouhý době. Mám tady čtyři lidi, kteří to se mnou budou natáčet, a to Yamiko. Ahoj. Teďka nás je pět. A du, a čtyři další, sebe nepočítám. Čus. Potom Anit. Je nás šest dohromady. Čauky! Proč já vidím jenom čtyři? Ale nás šest! Proč vidím jenom čtyři? Protože jsi slepá! Já vidím jenom čtyři! Koho? Ada, Jane, Karolin, já... Já nevidím Karol! Rachel. Proč nevidím tak Karol? Slepá. A Karol! Karel! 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 No tak já tak asi běž, no já tě stejně jak nevidím. Ne, já se nevidím sama. Já si říkala, že vás vidím nějak málo, proto jsem se ptala, že nás natáčí jenom pět a vy jste všichni odkývali, že jo? Aha. Už ji vidíš. My jsme měli práci s kašláním. Promiň, no tak. Pojď, pole, podívej se mě do očí, vidíš mě? Já vůbec nevím, já tě nevidím. Tak to musíš natočit ještě jednou. Počkej, já si jdem do ignoru. Tak to už mě vidíš dostatečně. Už tě vidím. Vidíš tě dostatečně? Jasně. Jaký je z nich kluk? Ten nejmenší, ten kde tě hryzl. Nejsem dělá. Prostě řekni, že je celý bílej, zdar. Takže po technickém výpadku jsme tady a už konečně vidíme i Karol, takže... Lidi, my to nenatočíme. Notka exe just stopped working. A co jsi řekla? Technický výpadek. Ten začátek zase bude delší než ta hra samotná. Nevadí. Všichni se vykašláme, vydýcháme, vysmějeme a budeme pokračovat, jo? Dobrý, můžeme pokračovat. Karol, neumírej. Karle, neodcházej. Kolik nás tu je? Protože já ti asi... A ne, ne, nevím. Šest.
16 je. Já jsem na poníkovi. Na poník. Já poníka ne. Hele, víte, jak tohle vypadá? Znáte takový to meme, jak jsou tam ty černoši a stojí za tím, co tu sedačkou a na ty sedači ne, sedí na hoře. Ne, ne, ne. Takhle to vypadá. Ne. Well, my nejsme černý. Jaký černoši za sedačkou? No to nechci. Takže, jsem tady s Karol. Dámy a pánové, čus. Jeho zdravím naši reakce. Zase není na mém kanále. Potom s Jami. Zdravička! S Adou. Čus. S Anit. Hola mi amigos. To přepočítávání. A s Ráchel. Ne, ani to nefunguje. Ano, opravdu je tady Ráchel a ano, opravdu se stále bavíme. Tak jo. Po dlouhém úvodu, než jsme se všichni uklidnili a soustředíme stop. Se na tom. Stop! My horse, stop! Dobře, to asi ještě, ne? Takže, okay. Máme tady Runners and Hunters, jak jsem říkala. Je to hra, kterou jsem vymyslela už před nějakou dobou, myslím, že to jsou 2 roky rok. A dlouho jsme ji nenatáčeli, což si myslím, že je škoda, protože je to docela sranda. Takže já pojedu první, budu runner a holky budou huntři. Což znamená, že se rozestupí podle oblastí, prostě v oblasti budou a budou jí hlídat. Cílem hry pro mě jako runner je, abych dojela z určitého místa do druhého a oni mě musí mezi tím chytit, že se pohybuju. Run, boy! Run. I'm the forest! Tak jako hunter musí být nenápadný, nesmí být vidět a... Jak takhle? Hoši! Víte co lidi, podívejte se na minulý video, tam jsou na začátku rozepsaný přímo ty pravidla, tak tam se podívejte. Naše trasa je, že pojedeme, že já pojedu z Vinery a pojedu do asi stablu, ne, Čorlihu. Takže to je... Čarlaheimu, jo? Takže to je naše trasa. Holky, já teda opustím hovor, vy se budete rozestavit, nevím, máte na to takových 15 minut, okay? Prosím mě pak napište, až to je moc dlouho. Dobrý, já to pak potom vyjedu, jo, a prostě klasicky, takže... se na to můžeme jít vrhnout. Dobře, takže už nám napsali, že můžeme jet. Fuj, musím říct, že já jsem se úplně nesoustředila na tu cestu, nebo jakože kudy bychom měli jet. Takže to bude docela masakra. A já jsem si nevzala asi ani podkovy, nebo vzala jsem si podkovy? Vzala jsem si podkovy. Okej, už se mi začíná bušet tak jako to srdce, úplně, že... No, tady tu hru jsem nehrála strašně dlouho, no spíš minihru. Takže no, bude to zajímavé. Já doufám, že jste rádi, že jsou další minihry zase, protože tady ta série celkově si myslím, že je docela dobrý nápad a že by vás to mohlo bavit. Sice to není pro vás taky pocit jako pro mě, když to teďko nejedu, pro vás to je, že jako jedu mapu, že jo, ale prostě ten pocit, že můžu být prostě všude, jakože je to taky nepříjemný. Přemýšlím si to dělat tak, že jeden díl bude o tom, že o tom jednom běhu, nebo dáme 2 běhy, jakože jednou Hunter a po druhý runner, uvidíme, jak to celý bude. Pane bože! Ne. Viděli jste ji? To byla Yamiko. No do háje. Okej. Okay. V pohodě, nic se neděje. Dobře, dobrý, v pohodě, Natka soustředí se, dobrý, v pohodě. Oh, tak jo, jinak kdybyste měli zájem o nějaký jiný věci ze Saska a tak, tak mi určitě dejte vědět. Doha je ta Yamiko mě sakra vylekala. Protože mě je to jedno, klidně můžeme natáčet asky, nebo tak, můžete si říct, co byste chtěli vidět ze Saska, protože Sasko vás baví asi nejvíc, tak se chci zaměřit na tohle, aby to bavilo i vás a občas prostě hodit něco jako třeba The Walking Dead a Laru a tak. A jo, já se bojím. Já jsem si vzala fakt jako rychlýho koně, jo, vidíte, já jsem si prostě řekla, že s Tyrionem, jo, že to prostě zvládnu. A že to prostě vyhrajeme, jo, tady s prdíkem. No, zkusíme to. Teď asi úplně není chytrý nápad jet přes ten Greendale, ale prostě... Mě to nic jiného nenapadá, protože když půjdeme tudy, že bych to přijela přes prostě Reading Hall a sem tady, tak tady je ta cesta, kterou bychom museli jet. A já jsem tam minule jsme to hráli a já jsem tam stála. A přesně takhle jsem chytila, myslím, že Fidorku nebo někoho prostě. A jo. Nesmí být u takových... Dělá si... Ale no tak.
To je takový, já jsem se schodila se Kámo, že u brány to je nefér, tady to je prostě jako OK, kdybyste byli v Greendaleu, ale u brány prostě, kde je jednosměrná cesta, Kámo, ale to je... prostě já jenom říkám, ona jezdila celý Greendale. Jedu se podívat, objedu to na louku, že se podívám k louce, se tam nahoru neprojíždí. A jenom, aha, dobře. Jsem na řadě. Já? Asi protože jo, já tady lítala celý Greendale, že jo, jenom, dobrý, může mě obět skoro všude, kde to jde, že jo. Další strop, kurňa! Jamiko, ty jsi stála u cirkusu, viď? Úplně ne, ale kousek, no. No já vím, já jsem tě viděla. Já nikoho neviděla. Já úplně zazmatkovala, já jsem vrazila do pontu prostě. A to přeskočit a já říkám, tak teď mě uvidí prostě, to je úplně jasný. Ne. Jsem viděla pár koní, ale že ne, to ne. A kudy bude trasa? No... Být si Mustanga, flekatého. Jaký má barvy? Šedobílej. Jo, okej. Okay. Čaj. Čaj. Stala. To je můj novej. Máme tady druhý kolo a tentokrát teda já budu Hunter a Aja nám běží jako runner. A běží teda z Čedlahejmu do New Hillcrestu? Okej. Okay. Ona by to teoreticky mohla vzít někudy tudy sem, až takhle. A pobíhat to tady po těch horách, ona bude mrcha, ona bude pobíhat po těch horách. No právě, když říkám, že jakoby ještě... Jo, to jde v podstatě vzít úplně zadní cestou, že jo, můžu totálně vyhnout. Jasný, no. Jakoby uhlídám předek New Hillcrestu, ale ne zadek. Já ty hory neuhlídám. Říkám, já budu v té juice farm taková ta opuštěná, kam... kde bývá duha. Já poběžím, já budu u těch teda bažin jo, a budu u východu, jakoby u New Hillcrestu tak nějak obíhat. Mm-hmm. Protože i kdyby šla přes ty hory, tak musí přes ty bažiny prostě. Takže bych šla tam. Já tam jdu teda. Počkat, kdeže seš? Jdu k bažinám, jak kdyby si šla z New Hillcrestu do bažin, tak vlastně jako no. Tam u té cesty budu kroužit. Jo, prostě v bažinách okolo té cesty, ok. Jo. Teď bychom to měli pokryt. Asi klidně napište, že může jet. Jo. Já budu stát hezky tady, takhle v rohu, abych viděla na příjezdovou hlavní cestu a tady na to. Tak. Bažiny jsou nejhorší místo. Jsou tam pavouci, bacha na ně. Fliky. No to mám Greendale teda jako taky, jo. Protože mám Greendale. Prostě... Ale ty pavouci na sesku jsou hezký. Ne, nejsou. Připomínaj mi Lukase. Ne, Lukase je roztomilý, tohle je strašidelné. Lukase je roztomilý. Mě tady jezdí nějaká holka, mě to strašně jde. Si hoď do ignoru. Ona je moc daleko, já nechci vidět, že si jezdí. Pojď sem! Ada bude taková svině, že pojede po pláži, no. Já si myslím, že by ona pláž... to... Ona to... Dám, že jo? Jo. Tady tak kroužím, jako. Já osobně, já bych to vzala přes bažiny, protože tam je prostě hrozně velká šance, že se tomu vyhne, že jo? Ten pitomý strom mi to taky deptá. Pokácej. Nebo není úžasný výhledu. Já mi mám vždycky tak úžasný nápady úplně taky. Víš, já jsem chytrá. Co jsi vymyslela, prosím tě? Ne, vždycky tady někdo něco řekne a já mi to prostě vyřeší. Prostě ten strom pokácej. Jsem chytrá. Postavíme zeď. Very smart. Postavíme velkou zeď, přes kterou neprojede. Já bych si dala zeď, teda co? Ty bys si zdala co? Zeď. Je to já bych si dala zeď. Maší? Já nevím, jestli je to ona, ale je to moc rychlý. Kde? Říkala, že tam Mustanga má nedat. A kam běží? Jakým směrem běží? No, jakoby teďka do Epony, ten kuň, ale nevím, jestli je to ona. Ale kde seš? Kde stojíš? Ježišmarja, já nevím, jak se mám popsat. Ale je to ona. Jsem v Eponě. Ano. A jak jsou tam takový ty stromy, takový ty podzimový, tak tam to míří. Okay, jo. Jako by měla projet kolem mě. Tak to je úplně na druhé straně, než jsem já, no. Ne? No, tak to pojede kolem ona, mě. Kolem toho bunkru tam někde, ne? No, ale já nevím ani, jak ona vlastně vypadá, takže nevím.
Ahoj, Ráka. To někdo. Jako od vás už rozhodně proběhla, tak se když tak stáhněte blíž k městu. No, ten člověk, který si pro nás sledoval Ráka, tak jde k Pandory portálu, prosím tě. Fail. Tak jsem trochu zmatená, tak... Já si pomalu jistě. Mně nedošlo, že ona to nemusí brát přes tu... Ona to prostě může vřít přes to pole! No. A já se koukám na tu cestu, ale v pohodě, okej, okay, já to tady... Tak já fuj. Já se pomalu stáhnu k bažinám. Asi, jako od vás už rozhodně proběhla, tak se když tak stáhněte blíž k městu. No, ten člověk, který si pro nás sledoval Ráka, tak jde k Pandory portálu, prosím tě. Fail. Tak jsem trochu zmatená, tak... Já už napsala, kdo tam je. Taky už. Ne, nenapsala, a Ráka to spadlo úplně, takže jsme přišli od dalšího člena. Postáhnu se na pole. Ne! Takže já mám tady jenom pohled Ady, která si jela svou vlastní cestičkou. Samozřejmě, že to jela úplně nejhorší cestou, kterou mohla, proto to trvalo tak strašně dlouho. Já jsem jela minutu a ona jela 10 minut, samozřejmě já vám to sestříhám, ale můžete vidět, jak krásnou cestičkou jela. Tak, jdeme na to. Tak ne. No, tak tudy asi úplně ne. Ty. Že bych udělala vykopávky. My jsme to, já jsem to dala. Čau. Jo, dobrý. To ne, to by se udělal, že se ofne, protože ona čus. Ty jsi tam už, ty už tam, dělaj si. Jo, já to jsem. Čau. Ty jsi tam úplně pobíhala, to je úplně jasný. Ale kudy jsi byla? Kamo, kdo to byl v bažinách? Já, asi Yamiko. A já. Yamiko, a já jsem viděla Yamiko, já. Tak se už zás, to se děláte prdě. Já my, víš co, příště bude taktika, že já my strčíme na nějaký místo prostě, aby si ji prostě lekli, víš, aby tam tudy prostě neběželi, víš, a zbytek cest prostě si ochráníme sami, víš jak. Fuj. Nebo strčíte někam mě a ještě někoho za mnou, kdo bude mi hlídat záda, protože tam, kde jsem já, tam ten člověk jede. Ne.
Tak jo, ne. Takže Ada nám dojela přes táje. Uvidíte její pohled, protože mi to pošle, takže aspoň to bude takový zážitnější. Já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil. Dala bych takovou sérii, že si prostě budeme tam hrát a tak. Můžeme dávat speciální díly, kde budeme třeba jenom ranři nebo jenom hantři. Je to jenom na vás, jak byste to chtěli. Já děkuju holkám, že jste se účastnili, že jste to se mnou vydrželi tady. Není zač. Takový to ticho, že už to občas ukončí. To přežiju. Jakože není zač, za co, že jo? Přesně, hele, jako pro ty views a pro, prostě, abych byla slavná, tak to udělám, že jo? Přesně tak. Příště už mi radši napiš, díky. Natko, já chci svoje YouTube money, zaplatíš mi za to. Yes, jo, prosím tě. Už je to skončila? Tak jako počkej, za jednu sekundu chci 200. Takže ne. Kanály Holek budete mít v popisku videa. Já se tady s vámi rozloučím. Děkuji, že jste si dívali. A zatím čus! Bye! Čus! Hasta la vista, amigos! Mějte se krásně! Čau!